Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Roblox se Svendou. Čus. A dneska tady máme vyloženě video jenom pro dívky. Takže se vykonci. Ale můžete si všimnout, máme tady princeznovský oby a kluci vypadají nahrabně krásně, úplně štíhle, že... Jak chodím, nebyl. A chodí fakt vykrouceně. Jo. Máme tady oby, kdy vlastně za každý 15. level dostaneme něco na sebe. Se nám něco odemkne a jsme samozřejmě princezny, takže Vendo, dneska seš princezna. Počkej, zrovna teď se mi odemkla věc, že se mi odemkly vlasy. Hele, dám do customize. Aha. Oh, tam máš spoustu vlasů, který si může dát na sebe. Já si myslím, že tyhle ty jsou fakt cool. Okay, Vendo, na mě? Ne, to je hrozně. Mně celkem tyhle ty vlasy se líbí, upřímně. Jo, počkej, tak já si dám takovýhle. To by šlo, nebo ne? Jaký kokrhel. Okay. A nebo jiný, počkej, ty máš taky takovýhle. A Radikal prej to nedává, takže se odpojil. Ne, to prostě musíš hrát tohleto. Hele, počkej, a tohle ty mi celkem slušej, ne? Čuš na mě. Počkej. Hele, takhle. No, vypadáš jak debil. Ale no tak, musíš to brát tak, jakože... Jako... Že seš holka, já moc nemám ráda upřímně, když mně přijde, že se to opět jako vrací do trendu, jo. Za mě, když já jsem byla vlastně na škole, tak většina dívek nosily vlasy na prdel. Myslím si, že holky, vy víte, co to je? Že prostě uprostřed hlavy máte prostě jenom pěšinku, dlouhý vlasy, dlouhý rousy a nic víc. Všechny do stejné roviny. Některým dívkám to sluší, ale některým ne. A přesně tak vypadal Venda, vypadal jako dement. No, kápu. Dobře, já se zatím nechám tyhle ty blondiatý vlásky, takovýhle velký, dobře, dlouhý, dobře. No. A no, uvidíme dál. Okej, okay. Já mám radši prostě jakoby tu vofinu, trošku, aby to prostě dělalo nějaký objem na té hlavě, nějakou fazonku, ať to vypadá jako fajn, i když to prostě máte rozsuchaný, když se probudíte, ale to ne, to by to nesluší. Ježiši, dobře, hele, nicméně tady si mám zase vybrat cestu, takže to je úplně takový jako jednoduchý, vidíš to sama. A jo, tudy. Jinak, nevím, jestli Makina říkala, ale za každých 15 levelů by se nám teda měla odemknout nějaká nová věc. Jo. Ano, říkala, ale dobrý. Dobře, radši to říkám, no, znova, jinak líbí se ti ten checkpoint, to vypadá dobře. Jo, ten vypadá dobře, ještě jak se vám jako... dobrý, tak tam jsem nedoskočil. Doprčit jsem taky ne. Jak se vám to jako rozsvítí. Právě, to právě, právě. Dobře, dobře, dobře. Nějaký přes nějaký medvědy, dobře. Přes medvědy? Jo. Je tady a jo. Přes medvědy, dobře. A tamhle koukám, asi no. Se už odemkne něco, ne, ještě nemám 15. level, tak nic. Máme to prvé 10. prosím tě, jo? Jo, tak já už bych chtěl něco jinýho, tak bych chtěl... Už bys něco chtěl, jako. Ano, já si třeba teď ty vlasy nechávám z toho důvodu, že, jak to říct, nevím, co si potom dám na sebe, jak se to k sobě bude hodit, víš? Jo, jasný. Takže potom si to jako samozřejmě upravím ještě. Hele, ještě dva levely a už si to můžeš upravit. Yes, takhle, co tady máme tentokrát? Clothing, takže oblečení. Ježiši Kriste, no tak to dopadne. Oblečení, Maki, ano. Ahoj. Já to ještě nevidím, já se ještě tady rozhoduju, co si dám. Aha, no dobře, tak to možná dobře. No, uvidíš sama za chvilku. Mám něco? Jo, mám. Jo, na to jsem byla taky koukala, ale musím říct, že... Ta červená roba je fakt dobrá, tak na večerní někam, no ne, to by tohle, ty teďka víš, jak vypadáš? No. Jak nějaká dívka utyče. Ano, tak chci, abych vypadal. Já vypadám jako kdyby šla na premiéru něčeho, jo, fakt to vypadá hodně dobře. Já budu utyče, já budu takováhle holka, jo? No, vypadáš jak štěk na utyče. Ano, ano, přesně to jsem chtěl, takže je to dobrý. Dopračit. Je, a jo, ještě si musíš vybírat zase svoje. Jaj, okej, okay, tak to bude tudy, okej. Okay. Yeah, dobrý, ne. Bylo to jenom dokola. No, tak já jsem dement, já jsem to nepřeskočil. To nevadí, Vendo, že jsi dement, to nevadí, teďka jsi dementka, jo? Já jsem dementka, ano, správně. O, jinak to máme tady koule, 17. level. Takový to, myslím si, že cíleně u tohletoho, nehrajeme obě, ale cíleně hrajeme to, aby jsme dostali další věc a Venda se nám pochlubil, co si opět dá na sebe. Počkej, já nevím, co jsem se pochlubil.
No, těma vlasama, tím oblečením. Je takhle to myslíš, Šepe, co? Do prčic. Proč jsou tady věci, do čeho nemůžeš skákat? Já mám takový dojem, že to bude... Ne, ježíš, já se ani nemůžu trefit, kurňa. Růžová... Já už to dala. Aha. Jinak dostáváte tady celkem dost ocenění. Ale teďka se to brutálně laguje, ale brutálně. Mě taky se to tam brutálně lagovalo, no. Nevím, co to bylo, jestli moc lidí? Ne, to asi ne. To ne. A jak se tam máš dostat? To máš obejít? No jasný. Aha. Obejdeš a jsi dál. A máme tady i dokonce rytíře dokonce. Okej. Okay. A rytíř nás, já my tady asi nemůžeme přes rytíře. Hold nás nezachrání, musíme to obejít a opět pokračujeme dál po věži. Sem ne! Dál. Jo, tady máme žebřík. Myslíte, že v té době byly žebříky? Asi jo, bych řekl. Já myslím, že maky na 100%. No, říkám, že jo. Jakože... Ale cool je samozřejmě lano, že jo? To teda nevím. Přitom se člověk spočí. Jo. No co? Nebo skáchání do sena, nebo něco takovýho. Okay. Skáchali jste někdy do sena? Ne. Asi jo. Mě by to hrozně píchalo. Kdyby jsi dostal spíš alergii. Ano, to taky no. Ježišmar, teď si máš vybrat správnou barvu. Jo, tak ta druhá to není. Takže já to vím. Rovně. Doleva. Okej, okay, jak to, že to víš? Protože jsem už umřela, ne? Aha, okej. Okay. Doleva jsem... a doprava. Okej, okay, ještě a je co? Jsme na konci. Super. Tady máme opět růžu. Teda ne, že ne, chápu, je to princeznovský, takže to tady musí být mega růžový, ale fakt je to hodně růžový. Až moc na tebe, jo? Jo, já růžovou jako sice mám ráda, jednu dobu jsem i nosila celkem dost růžovou, nevím, prostě jsem měla asi nějaký divný období. Ale je to až moc růžový. Jo, dobře. Jinak jsem zvědavý, co se nám bude mknit dáme nahoře. Vypadá to, že to bude asi nejspíš make-up. Okej, okay, no. Tak to se možná trošku obávám. Ne, že ne, ale v tom Robloxu je tak možná jeden, dva make-upy, který by se mi asi jako líbily. Jinak ale pak to máme fajn. I sukni. Pak se pojede na mě, to se ke mně hodí. Teďko, jak jsem oblečený. To se fakt hodí. To se fakt hodí. Já nevím, já mám radši přijde. Třeba tyhle ty s těma velkýma očima mám. Jo, to se nedivím. Vašku, to je úplně hrozný ksicht. Jo, já vím, ale to nestíhám. Takhle s těma velkýma očima. Ty se mi jako většinou líbí, ale ještě se koukneme, protože jak tady byl ten botoxovej tenhle ten. Botoxovej. Tak mě zajímá, jo, to je pěkná ryba. Vzpomněte si nějaký na animán, kdy tam byla ryba a jak mají ty velký dlamičky. Jo, to přesně tak vypadá. Okej, okay. A jinak to teď, jak mám na sobě, tak to vypadá celkem fajn, i jako sedí k tomu ty vlasy, ne? Aha. To vypadá fajn, tak jo, tak jdem dál. Jo, jdeme dál, mám velké oči. A jinak, tak se tam, no. No, máme 30. level teprve ze stovky. Mhm. Protože naším cílem se dostat do hradu. Tak snad se dostanem, no. Do hradu. Spíš to asi nestíháme, takže to bychom asi, spíš asi mohli ne, dát... Jo. Bo dáme to na polovinu, nebo ne? Dáme, mohli bychom to zkusit dát na polovinu. Tady máme koníky. Spíš bych teda ocenila jednorožce. Dobře. Je, zase si vybíráš stejně jako cestu? Jo. Miluju, když si musíte vždycky dít oběd nosy. Jo, super. Nemám ráda, jak to poslední dobou, vlastně, co si budem, od doby Squid Gameu, tak to dávají pomalu skoro do každého obíčka. To je pravda, no. Že prostě nebo musíš escape-u. Si vybrat, no. Je to už takové... Ty vodu i tady. U těch hvězdiček i. Tady jsem šel úplně random. No, kdyby si šel doleva jako já, tak bys chcípnul. Teď jsem čekal, že se spíš napíchnu o té koruně, evidentně ne. Oh, tady no, to pozor. Přeskakujem. Tady to je celkem vysoký. Dobrý, vysoký, jsem tam. To, sice jsem se teďka dotkla, ale neumřela jsem. To je divný. Dobrý. No, počem to. Jo, tady se nedotýkej světelné koule uprostřed. Jasně. Tady ne! Máme... Já jsem okay, se toho nedotknul a stejně mě to zabilo, tak VTF.
Jo, láva pořádná. Tady jo. Skákej. Skáču, skáču. Protože já jsem předtím šla dobře a i tak jsem chcípla. Okej. Dobře, už jen pár levelů a máme zase novou vodemykačku. No, když taky pro ní utíkám, jak ta zběsilá, žiju. Doří. Ježiš, vás to hejbe furt, kurňa. Jo, hele, tak stačí, když budeš jenom skákat a je to jednoduchý. No, já předtím skákala, jenže jsem se, ano, dotkla tý prostřední čáry, že jo. Jo, takhle, aha. Tak jo. Jakoby... Nevychytáš ty skoky. A nebo propadneš úplně na konci. Okej. Okay. Ne! Kurně, já jsem taky spadl z tý věže, teď se tak před tebou. No doři... Já nechci být sprostá, nemám ráda, když jsem sprostá, ale u tohle to fakt mě to vždycky... Naš, proč je to tak? Rychlý? Až tak. Jo. No ty vogo, tak... O můj bože, no to ne. Dneska to už je třetí obíčko, ne, druhý obíčko a jako... Už to ve mně fakt jde. Dobrý, v pohodě, to zvládnu. To zvládnu. Já mám to konečně, Já třeba taky neustále, já třeba neustále padám na jedný určitý věci tady na této věži a nedokážu se přesto dostat a už mě taky začíná vysírat. Přímo nahoře, tam je prostě nějaká věc, na kterou nemůžu za boha vyskočit a vždycky jenom u týhletý daný jedný věci to je. Dobrý, dal jsem si shift, to už to jde. Už jsem si myslel, že mě to fakt jako vysere. Počkej, co jsi tady nemohl vyskočit? Úplně totálně nahoře. No. No, přesně tam, jak si před jak ta holka skočila, no. To, no, prostě nepochopíš. To je jedno, máme to. Nepochopím, to je pravda. Odemkli se nám cukně. Cukně. Cukeň. Cukni. Ježišmarja. Václavé, má něco, že budu třískat. Jo. Ale my si můžeme vybrat i barvu. Tvar i barvu, no. Já koukám, tak mám jako modrou. Jo, máš taky tu samou, viď, jak mám já. Jo, to je fakt hezká. Tadle je moc hezká. Právě to spíš vidím na to, že bych si udělal tmavší, co myslíš? Takovou víc jako do zelena, nebo já nevím. Nevím, neřekl ti, Lando. Okay. Jo, to je dobrá, to je dobrá. Víte, to k tomu celkem mladí, no. Jakože máš vršek musí jiný. Musí se nechat, že teďka máme i hezkou, jako, jak už máš zakrytý ty nohy, tak i hezky jako chodíš s těma šatama. Dobře. Kurňa, tam se nedoskočil. Já tady pádím na level 50. Okay, vlastně jo. My ze spodu máme, to je celkem jako chytrý. Tamhle. Ne. Aha. To u tebe. No. Jo, to u mě. Přitom to jsem jako projela pohledem. Projela pohledem. Ne, ty vogu, já jsem uhla, chápeš to? Ano. Tak to byla asi ta prostřední. Pak doleva. A tady a u mě. Doprava. Krásný, hele, 3 levely a máme to. Jo, vlastně už jenom 2. Jo, pravda. Já tady máme mečíky. Vyhli jsme se hezky. Mečíky. Jinak všiml si, že tady maně chodíš, teďka máme, že jo, teďka jdeme po lektvarech? No, plus minus, jakože takový, jako, no, jo. No, to jsou prostě poťáky. Počkej, co to je? Halfway to the castle, ano, už jenom polovina a jsme na hradu. Ano, ano, ale... Já to tady asi ukončím, budeme pokračovat příště a uvidíme, co si otevřeme. Musím říct, ven do teďka už vypadáš hezky. Tak jsem rád, že se ti líbím. Teď už jsi hezká princezna, no, ale asi jenom v tom obíčku, že jo? Hej! Princezna z tebe nikdy naštěstí nebude. My si uvidíme další videjka, holky, jestli to zahrajete, protože to fakt jako dobrý. A my si uvidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.